Za 9 horami, 9 řekami, za oceánem s 9 ropnými skvrnami. Tam žije kdesi v lesích princezna jako poupě, co má místo království pervitinový doupě. Tu princeznu pro její závislost na koksu uvrhli do vězení v královským detoxu. No a já budu první princ, co jí dostane ven. Jsem rytíř bez brnění, jen s abstinenčním třesem. Do rance před cestou narvu ještě pár buchet s trávou, pak natáhnu 2 pávy a zapiju to kávou. Buďte tu všichni zdraví, já musím pro nevěstu, ještě skočím do lékárny, koupit perník na cestu. Přede mnou je teď štreka daleká, ale mě táhne vědomí, že na mě někde princezna čeká. Ta nejhezčí z nejhezčích, která by hned nabídla mi svou otevřenou náruč s otevřenými žílami. Jdu cestou, necestou, řekou, neřekou, lesem, nelesem vynechává mi dech, netuším, kde jsem, z ničeho nic před sebou, zahlídnu v kaprádí, kouzelnou babču s dědou, snad mi poradí, zdravím brýden staříci, kudy za princeznou, prej, že mi to řeknou, když jim dám 1 plíci. Po chvíli přemýšlení, odpovídám tak fajn, ale na uklidnění si ještě šlehnu pár line. Tak se staříky loučím a na cestu se vracím, operace proběhla bez větších komplikací, jenom tu a tam zvracím, oči mě strašně pálí, takže je mi vlastně stejně jako předtím možná líp. A jdu dál jen za svou vyvolenou, z absence nikotínu se mi nohy podlamujou v kolenou, ještě že sám v rámci mám nějaký energy drinky a buchty s halucinogenními účinky.